Spožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 172 Hungária linky X3 společnosti České dráhy ze směru Budapešť Keleti Pályaudvar. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 6 minut přijel k nástupišti číslo 6. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bát Šandal a Beru Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 28 minut. Station Praha hlavní nádraží. The delayed international Eurocity train 172 Hungaria EX3 of the company České dráhy from Budapest Keleti Pályaudvar scheduled arrival at 2:06 p.m. arrived platform 6. The train goes on to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau and Berlin Hauptbahnhof scheduled departure at 2:28 p.m. Rychlík vyšší kvality číslo 774 bočník linky R6 společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Plzeň hlavní nádraží a Klatovy. Pravidelný odjezd 15 hodin 12 minut bude přistaven k nástupišti číslo 2 jižní část služebně na první kolej. V železniční stanici Plzeň hlavní nádraží je nutno přestoupit do náhradní soupravy. Rychlík číslo 935 Kišper společnosti České dráhy ve směru Letohrad. Pravidelný odjezd 15 hodin 7 minut bude přistaven k nástupišti číslo 5 severní část služebně na 22. koleji. Spožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 172 Hungaria linky X3 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bát Šandal a Berlin Hauptbahnhof odjede ze 6. nástupiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 28 minut. Ladies and gentlemen, on platform 6, please board the delayed international Eurocity train 172 Hungaria 1EX3 of the company České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau and Berlin Hauptbahnhof scheduled departure at 2:28 p.m. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Railjet číslo 79 Johann Strauss linky X3 společnosti České dráhy ve směru Graz Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 52 minuty bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního přistavení soupravy. Train delay announcement. The international Railjet train 79 Johann Strauss line EX3 of the company České dráhy to Graz Hauptbahnhof scheduled departure at 2:52 p.m. is about 10 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Spožděný mezistátní vlak ALX číslo 1043 Arriva Express společnosti Arriva ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Nitra odjet od nástupiště číslo 4 severní část. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 4, please board the delayed international train ADX 1043 Arriva Express of Arriva Company.